Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího videa na kanále Cage Dragon, kterým bude tentokrát kvíz. Ten je na oficiálním kanále Harry Potter a jmenuje se How Well Do You Know The Dark Arts, tedy jak dobře se vyznáte v černé magii. Jsem zvědavý, jak dobře se v ní vyznám já a vy se to můžete dozvědět společně se mnou. Když pro dnešní kvíz dáte alespoň 1000 lajků, budu mít opravdu radost a nezapomeňte dát odběr kanálu Cage Dragon, pokud vás baví videa z Harryho Pottera. To, co tady já uvidím, je tvořeno opravdu pro oficiální profil, takže by tady neměly být žádné chybičky ani podobně. Máme 7 sekund na odpovězení každé otázky, která se nám tady objeví. Dark Wizards, takže první kategorie jsou tedy zlí čarodějové, černokněžníci, podobně. Voldy. No, kdo jiný by s tím mohl souviset, že ano? No tak ukaž, co máš pro nás. All anyone knows is he turned up in the village where he was all living. Aha, jo, takhle. Tohle je věta, kterou říká Hagrid Harrymu a vlastně je to o tom, že Voldemort zaútočil na jeho rodiče a bylo to teda o Halloweenu, bylo to v předvečer všech svatých, pokud si to dobře pamatuju. Takže ano, mám správně první bodík, výtečně. Která čarodějka je sestrou Narcisy Malfoyové, sestry Black... No prostě je to jednodušší říct takhle, je to Bellatrix. Nymfadora Tonksová tam byla dobře daná jako na bait, protože její matka je samozřejmě sestrou Narcisy, ale samotná Nymfadora je tedy na tom trošku jinak, než tady právě tahle dáma, kterou jsme měli možnost vidět utíkat za Azkabanu právě teď. Který kouzelník dal jméno... Počkej, já si to musím stopnout, já se omlouvám, ono by to tak asi nemělo být, máme tady čas, ale já si to potřebuju někdy prostě přeložit. Který kouzelník prozradil informace o ostatních smrtědech nebo jejich jména ministerstvu, aby se vyhnul Azkabanu? Samozřejmě je to Igor Karkarov, já v té rychlosti to prostě nedokážu z té angličtiny za těch 7 sekund přelouskat a ještě odpovědět správně, tohle bylo samozřejmě hodně snadné, tak já předpokládám, že ta úroveň se bude zvyšovat s dalšími otázkami, tak uvidíme. No, tak tohle je snadné. Který zakladatel Bradavic měl hadí jazyk? No samozřejmě Salazar Smiozel Slytherin, tedy zakladatel Smiozelu pochopitelně, který zbudoval tajemnou komnatu, tak jako nám to tady říká ve filmové verzi paní profesorka a v knižní verzi profesor Binns, tedy jediný duch, co v Bradavicích vyučoval. Otázka pátá. Na které škole studoval Gellert Grindelwald? Je to samozřejmě Darmstrang, nebo nevím, jak se to správně čte, ale česky je to Kruval. Ilvermorny je předpokládám Stříbranov. To si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že je to americká škola čar a kouzel. Tady právě vidíme Burci. Zbělej nad Bogrodom, či jak se to jmenovalo v té parodii. Na, kde se nachází... Moment. Tak tohle ale není tak snadné, jak se mohlo zdát. Kde se nachází znamení zla? A bude to na levém nebo pravém jako předloktí? Já mám pocit, že na levém to je, ale... Ne, na pravém, dám na pravém. Sakra! Neměňte svůj první dojem, neměňte. Já jsem si to teď nemohl vybavit ani z těch filmových scén podle těch rukou. Tady to třeba u červíčka uvidíme, že vlastně pravou ruku si usekl a na té levé má vypálené znamení zla. Druhé kolo, takže tady jsem jednu chybu udělal velice zbytečně, co si budeme povídat. Creatures, tedy kouzelní tvorové, stvoření, zvířata, berme to jak chceme. Co nám to tady připravili? Počkej. Oslava úmrtí, tohle je Sir Nicholas de Mimsy Porpington. A pokud vím, tak umřel v roce 1492, takže to bude, já jsem teďka přečetl Ačko, Cčko, říkám, tam není 500, a je tam 500, je to Bčko, je to 500 let od úmrtí, zemřel v roce 1492, tedy je to 500 let od jeho smrti, takže oslava úmrtí 500 let, to je pěkné výročí, že jo. What can you treat a werewolf bite with? Já myslím, že Bčkem, Dittany, že se dá léčit vlkodlačí kouzlo. Ne, kombinací stříbra a Dittany, že vždycky pomalu, jak se řekne Dittany česky, když to vidím. Tak vidíte, tady mám chybičku, škoda. Z jakého vejce se líhne bazilišek? Je to se slepičího nebo kuřecího vejce vysezeného ropuchou, takže není to ani kachna, není to ani přímo bazilišek, ale je to vlastně takový docela specifický způsob, jak si tohodle tvorečka opatřit.
How many house points were Ron and Harry each awarded for defeating the troll on Halloween? Dostali každý 5 bodů, takže teď nevím, jak to mám brát. Každý dostali 5 bodů, takže each of them, doufám, že 5, ano, ano. A jelikož paní profesorka sebrala 5 bodů Hermioně, tak vlastně dostali 5 bodů. To je docela funny na to, na to, že jako zvládli ty vole porazit tuhletu potvoru, tak dostali za to 5 bodů. A za to, že našlapeš na chodbě, tak můžeš dostat minus 10 a tak. Fluttered from the walls and ceiling, while a thousand more swooped over the tables in low black clouds, making the candles in the pumpkins stutter. Jo, tak tohle budou netopíři, tohle je asi nějaká ta scéna, kdy, jo ano, živí netopíři tam byli vlastně na Halloween nebo na předvečer všech svatých jako dekorace. True or false, some creatures are naturally dark. Jo, to je pravda, některé stvoření jsou od přírody, no přirozeně zlé, jako třeba muskomorové, to je určitě pravda. No, koho jiného nám se mohli dát jako příklad než tuhle tu potvoru černou, co? No. No jo, no. Asi neexistuje lepší příklad nějakého temného tvora na první pohled jako tohle. Kolo třetí. Temná magie, nebo černá magie. Tak okej, tak tohle kouzlo tam asi nebude. Tak jsem zvědavý, co jste si pro nás připravili. Question one. What image forms the dark mark? Jo. Je to lebka a had, jako jak vypadá vlastně znamení zla. Je to lebka s hadem. Ona je to vlastně i lebka, dá se říct, no kouř tam asi úplně není, možná v té verzi na těch oblacích to tak vypadalo, ale... Who is said to have a place the jinx on the defense against... Jo, jasně, kdo proklel pozici učitele obrany proti černé magii, byl to Tom Riddle, neboli Lord Voldemort, takže tohle víme, tohle bylo snadné, myslím si, že ani ne, jako, tady by vás asi ani nenapadlo tipnout někoho jiného, i kdybyste to nevěděli. Které jméno? Já myslím, že je to Resurrection Potion, jak se jmenoval ten lektvar, kterým se oživil Voldemort. Je to podle mě Resurrection. A ne, to bylo Regeneration Potion, dobře. Tak ani nevím, jestli se to nějak jako vyloženě nazývalo česky, jak to tam je přímo formulované. Tak tohle jsem nevěděl. Nedá se nic dělat, budík nemám. Which one core is generally the most difficult to turn to the dark arts? Nejhůře se podle mě dostává na temnou stranu síly Unicorn, tedy Ačko, ano, protože to je strašně čisté stvoření, jako popravdě bych to nevěděl, kdybych jakože nad tím se zamyslel, tak bych to jako logicky musel odvodit, ani si nepamatuju, kde to je v té knize řečeno, asi to tam někde zazní, ale jako logicky to tak vychází. What spell does a wizard cast on order to conjure the dark mark? Je to Mors Mordre, kterým kouzlem se vlastně vyvolá znamení zla. Je to tady tohleto zaklínadlo, které zaslechneme v celém příběhu snad jen jednou. Podle mě právě v této scéně a možná i v knize není víckrát uvedeno. Question 6. Harry was about to put his book away again when he noticed the corner of a page folded down. Turning to it, he saw the spell captioned for enemies. Určeno nepřátelům. Co by to tak mohlo být? No, je to Sectum Sempra. Serpent Sortia je to vyčarování hada, tuším, a Scourgify, teď nevím, to je, myslím, něco na čištění možná, nevím, tohle nevím, ale určitě tohle jsme viděli. How many answers did you get right? To je otázka i na vás, dámy a pánové. Kolik správných odpovědí máte? Já, jestli si dobře vybavuju, udělal jsem 3, možná 4 chybičky, ale jinak si myslím, že se mi kvíz docela povedl. To, jak se povedl vám, mi rozhodně napište dolů do komentářů. Jsem na to dost zvědavý. Pro toto reakční / kvízové video je už je to všechno a doufám, že se vám líbilo. A pokud ano, tak samozřejmě zanechte like, dejte odběr a příště se na vás budu těšit u nějakého snad už klasického videa, ať už to bude Potrova hodinka, Magická sedmička nebo cokoliv jiného, co znáte z mého kanálu.